Evropy, do kterého se probojoval Solomon Bocari i Churandy Martina. Zase v osmé dráze, zase v té dráze, kterou Churandy Martina na tomhle šampionátu dobře zná. Viděli jsme tam i českou vlajku, nikoli tedy ve startovní listině, ale v rukách Jana Kudličky. Pojďme si představit celou tu osmičku finalistů. 22-letý Nathaniel Mitchell Blake, muž, který do tohoto závodu šel s vizitkou hlavního favorita. Jako jediný Evropan letos po 20 sekund, 19.95, ale postupoval jen tak. Davide Manenty, také on se musel spolehnout až na čas 20.46, který ho ze semifinále posunul mezi osmičku finalistů. Ramil Guliev. Turecko už se dnes zásluhou jednoho atleta, který se nenarodil v této zemi, radovalo ze zlata. Solomon Bocari ve čtvrté dráze. Ještě na olympijských hrách v Pekingu nesl vlajku Sierra Leone. Danny Talbot v dráze číslo 5, Bruno Ortelano v dráze číslo 6 a pozor na něj, to vylepšení španělského rekordu na 20.39 bylo skvělé. Alex Wilson měl také skvělé semifinále a 24-letý Wilson je připraven bojovat o medaily stejně jako Churandy a Martina. Nemyslím si, že by ho ta osmá dráha nějak trápila. Ten cíl, který si stanovil Churandy Martina pro tenhle světový šampionát, je jasný. Napodobit to, co dokázal před ním třeba Francouz Christophe Lemaître v roce 2010, tedy zabojovat o zlatý sprinterský hat-trick. První zlato doma má. Takže Mitchell Blake, Manenty, Guliev, Bocari, Talbot, Ortelano, Wilson a Martina. Taková je osmička finalistů dvoustovky. Start se povedl a výborně odstartoval Danny Talbot v dráze číslo 5. Danny Talbot běží výborně a ustáhl i Bruna Ortelana. Rychlý je také Churandy Martina, ale Talbot zatím na prvním místě. Výtečně také Guliev. Guliev a Churandy Martina. Martina znovu v osmé dráze běží dopředu a Martina je dvojnásob zlatý. Ortelano má stříbro a Guliev bronz. Tak pozor, vždycky, když je Martina v osmé dráze, tak se něco děje. Je to neuvěřitelné, ale Churandy Martina 20.37. Osmá dráha, to je jeho zlatá. Vůbec mu nevadí, že není uvnitř toho sprinterského šípu, i když je na křídle. Tak si běží pro medaily. Na druhém místě Bruno Ortelano a pro Španěla, který se narodil v Austrálii, momentálně se připravuje na univerzitě Cornell. Je to tedy úžasná odměna za skvělý rok. No a Ramil Guliev se dočkal medaile, alespoň na 200-20-51 pro Gulieva. Danny Talbot, který měl výbornou první stovku v závěru, trošku odpadnul a končí čtvrtý, čas 20.56 má i Solomon Bocari. Nathaniel Mitchell Blake bude hodně zklamaný, 20.60 pro muže, který tady měl vrátit na výsluní britský sprint. To je hodně málo. Britové tedy navázali na Adama Jamiliho, který vybojoval titul evropského šampiona před dvěma lety. Tohle je mistrovství Martiny. Churandy Martina. No a vůbec bych se nedivil, kdyby se dostal i do olympijského finále. Na olympijských hrách mu zatím štěstí nepřálo. V roce 2008 doběhl na dvoustovce suverénně druhý za Boltem, jenomže za takové lehké vyšlápnutí dovnitř dráhy, které skutečně neznamenalo žádný časový zisk, byl diskvalifikován. A
byla to pro něj obrovská smůla. V Londýně byl na obou sprinterských tratích pátý. V Pekingu ještě je třeba přidat k tomu té diskvalifikaci z dvoustovky čtvrté místo na stovce. No, Zlatý zub bude dnes ukazovat celý večer ve svém širokém úsměvu, ale zase žádné dlouhé oslavy a pořádně se připravit na štafetu 4x100 metrů, protože tam ho ještě kus práce čeká. V jeho případě se skutečně nedá hovořit o přestupu z vypočítavosti, protože nizozemské Antily jako státní útvar přestaly existovat a obyvatelé si mohli vybrat právě třeba nizozemský pas, což udělala celá řada antilských atletů. No a vidíte, že vlajka nizozemských Antil stále ještě žije. Alespoň tedy na ramenou Chonandyho Martini. No se zase může pochlubit tím, že má titul jihoamerického šampiona i evropského šampiona. Takových závodníků mnoho není. Chonandy Martina vyhrál jihoamerický šampionát v roce 2002. Stal se středoamerickým a karibským šampionem v roce 2006 i 2010. No a v roce 2016 je mistrem Evropy. A ještě nemusí být konec tomu nizozemskému sprinterskému kralovi.